Ledit zabiješ, ty dáš jedna ve dva. Ježiš, ten týpek, kámo! No, myslím, že to je bot, kurva! Ne, to jsou godi, halo. Nevím, kde je druhej. Druhý se schovává někde. Ježiš, to byl free snipe. Very nice. Kamo! To už je legit mrtvá hra, tady jsou boti v arenách. Tady máš nějaký minion? Jo, tady máš druhý, jo. Aha. No, ale vzal si toho zlatýho. Ty lul babu. Tady je týpek ještě. Někde. Nabíhám, nabíhám. Aha, no ale si myslí, že to je kreativ, ale. Ježiši, vejsni všechno, všechno rychle, co nejrychleji to vejsni, všechno, ne. Jako vzal si všechny bigy i minčka, vole, takže splituj. Stop je. 72, vole, minus. To jsem posral, co dělám, jsou žralej. Ježiš, prosím, nehraj kreativ do píči, podkopnu to tomu kokotovi, prosím. Já se healuju, já se healuju. Aha. Oba u mě, jo? 70? Je crack, vole. Mám přesvícenou hru jak kokot, kurva. Cracklej? Tad? Takej filo i tuši, kámo, vyhl mi PÁJO, ty kokote slabej! Tady u mě, vyhodil si 6 splashů, 6 splashů. Ježiš, kámo, pohul, vole. Toho nezabiju, prostě. Můžeš mě říct, kolik máš splashů? On měl ještě. On měl jeden ještě, vole, mu zbyl. Na. Až mi říct, jsou typci nějací. U mě! Vidím, bro. Zrovna když piju do piči. A jsou tak slabí, že mě ani nevylejzrujou do piči. Ježiš, pohul. A! Nechci umřít. Minus 50 dobí, víc jeden z nich. Mám Discord, halo. Piju big a jdu. Tam lídu. Crack, skoro. 90 dostal. Jdu na toho druhýho. No. Jdu za tebou. Kam já jsem úplně dog shit, ty koko, já jsem letit dneska úplně hovnu. Já jsem se zbál, že už řveš, že jsem ho vyžeral. Ne. Pokud... Kára! Tak se jedna. Headshot snipe. Ho! Ho! No tak ale to opravdu už vyhul bábu, ty kokota! U benzíny, u benzíny! Ah! Já trefím strom, taký pohoun. 30, ten... Jak má barva jak fixka, nevím, co tam říká. Ty nám prostě postavíš, ty jeblino. Na, a! Ježiš, jsem měl trefit. Nevím, kolik platím. 50? Nevím, kolik platím. Čekaj, dám si biga. Jak to, že není moje zděna? Pičo, edit! No, jeden dostal 140. Ten druhý, ten, co má... Tenhle přesně ne. Ten druhý, s tou čepkou. No way, right now. Hej, Dudek, dík za úplně novýho saba, díky. Healu se vylete, čili. Čili, čili. 3, 2, 1, dojdi pomoct. Pěkná práce. Dead. Minus 74. Dal si snipe nebo co? No tomu jednomu, co už je v zóně. V boxu byl už. Oni nejsou v zóně, zóna je fakt jak kokot. Oni prostě boxujou, ne. Ne. Tak já jsem dal 105, on se šel vyhýlovat.
Tanu do zóny, kurva, vy se namrdaný legit. Oni nefajtí! Kámo, ty jsi, ha, ok, to jsi musel klipnout. Dělej. Ježiš bych mohl, kurva. Čekaj, já jdu k tobě, já jdu k tobě! Teď mu zlej na hlavu. Oh, huj, huj, on je někdo na mám Everest. U mě. Tam si běgá, já se nemám běgá. Kamo, co to je za namrdanýho tejpka? Je krklej, ale já mu dávám za 30, bohužel. Mě se hrá za mě, já přísám bohu. Děláš, kurva? On je na... Buz bendíčku, co je? Ve stavbách taky, ale v něčích jiných, vole. Kamo, však si houděte, že jo? Kamo. Znači, má tady, aspoň někdo jednu mozkovou buňku v té palici zasraný. Velete, pojď je houdit, jeb ty pod náma teď. Já je houdím, že Mocin, to je ten Mocin z toho Pleasantu, to jsou oni. Dead. Face klejci. Face klejci a Slovenia a klejci. Počkej, to... skočím pro ty mec. Oh, oh, oh. Jo, Nok nahoře, na Mount Everest. Máš šokový kreše? Ne. A oni se stihnout zvednou. Tak střílej, střílej, na to střílej, na to střílej. Ale nahoře, úplně ne tady. Kde vole? Úplně nahoře. Takže jo? Nice, no vždy jo a střílíš po těchhle. A proč je úplně high, jo? Come on. Co to je za zóny, ty kokot? Protože nejhorší hráči mají nejlepší pozici, hlupiči. Takže vidíš, že jsou nějaký hráči? Tady jsou někde, ale ten někdo dupahaj. No však jo, však tady je to duo jedno. Musíme zabít, já nic nemám. Nezabij ho. No, oh, tak. Okay. Sorry, to musíš říct. No. Nemáš kam ležit něco, já nemám nic za movement. Mám spery. Mě to potřeba. A spery mám. Pojď za mnou, pojď za mnou, pojď za mnou. Ne. Pusíčko. To asi nepušnem, no, oni jsou najebaní prostě. Já to pušnem, vole. No tak to nevím, no. Pojď, ať nejsou v zóně, protože jsem to pušoval. Aha, tak jdem. Nevím kam, co to je za tejpky. Se divím, že žiješ. Přestaň zrát! Kokote! Pojď hodně ty z té hory, jdou z té hory, jdou z té hory! Kamo... Kamo, ježiš! Já dvakrát za sebou jdu do týpka a on dá vždycky shockwave. Ne, já musím na ně musíme shockwavenout. Oni jsou prostě jinak nezabijou, oni jsou namrdaní. Kamo... Není v zóně prostě, není. Halo, kurva. Kolik potřebujeme ještě? No, jestli máme zónu. Já to dám rád jak World Cup. Sorry, brad. Kamo, co dělaj? Vej s ním všechno matro, vej s ním všechno matro. Retardum. Bachaj na snaž snipe hlavně, kámo, legit. No, já vím. To si v píči, jestli ho snaž snipe. Ti druzí jsou pod nama. Stop je. Viděl jsem. Nice, a zrovna jde zóna. Ježiš! Nice, a jako, kam chceš stavět, ty kotote? Já nemám na, já mám přeb, já mám běžit. Ježiš! Já jsem naposral, sorry. A mohl být kill, já jsem najebanej. Počkej, on je někdo noklej. Nok.
Kámo. Aha. To je last nebo ne? Pojď pickaxe, pojď last na pickaxe. Hodit jo. Pickaxe. Jsi to pickaxe? Jo, byl na hit. GG bro, GG.